den, vážení diváci, vítám vás u dalšího zpravodajského bloku Strakonické televize. Obvodní oddělení policie se stěhuje. Kulturu ve městě představí nultý ročník festivalu nazvaný Strakonice nejen sobě. Strakoničtí si připomněli okupaci země armádami Varšavské smlouvy v roce 1968. Některá policejní oddělení ve Strakonicích změní od příštího týdne svou adresu. Policisté se stěhují. Svou adresu změní obvodní oddělení ulici Na Ohradě, dopravní inspektorát a cizinecká policie. Od 1. září dochází ke změnám, ke stěhování jednotlivých obvodních oddělení a cizinecké policie a dále dopravního inspektorátu. To znamená, že z ulice Na Ohradě, kde sídlí obvodní oddělení, se obvodní oddělení přemístí do budovy územního odboru do ulice Plánková a opačně dopravní inspektorát a cizinecká policie z budovy Plánkova ulice se přestěhuje do budovy v ulici Na Ohradě. Důvodem stěhování organizačních článků Policie České republiky je uvolnění druhého poschodí v budově Na Ohradě pro potřeby finančního úřadu. Redislokace probíhá za běžného provozu, to znamená, že služby pro veřejnost jsou stále stejné. Poněkud komplikovanější situace nastane během stěhování agendy dopravního inspektorátu, kde se vyřizují dopravní nehody, využívají služby dopravního inženýra a řeší se vše, co souvisí s bezpečností a plynulostí silničního provozu. Problém může být pro občany, který sem nosí žádosti na správní řízení nebo silniční správní řízení, protože v podstatě ten týden minimálně nebudeme fungovat, kde se budeme stěhovat, budou se stěhovat archivy a ne vždycky bude možný online dohledat jednotlivé žádosti nebo jednotlivé věci. Stěhování se nedotkne například služeb nabízených zdravotní pojišťovnou ministerstva vnitra, které zůstávají v budově územního odboru policie v Plánkově ulici. Změny adres se netýkají ani telefonních linek, které se nemění. Kriminalisté z Příbrami pátrají po muži, který by se měl pohybovat na Strakonicku. Nahledaného muže vydal okresní soud příkaz k zatčení, neboť je důvodně podezřelý ze spáchání přečinu zanedbání povinné výživy. Muž je střední, 175 cm vysoké postavy, má oválný obličej, hnědé oči a rovné krátké hnědé vlasy. Nosí krátké vousy, takzvanou bratku. Veškeré poznatky o výskytu pohybu či pobytu hledané osoby sdělte prosím na kterémkoliv oddělení Policie České republiky na linku 158. V Maltéském sále Strakonického hradu je ještě do konce srpna k vidění pozoruhodná výstava výrobků žáků umělecko-řemeslné střední školy v Oselcích. Střední škola v západočeských Oselcích, asi 14 kilometrů od Hražďovic, nabízí žákům základních škol i ze Strakonicka zajímavé studium. Již 60 let se na škole vyučují řemeslné obory se zaměřením na dřevo a kov. Dokonce posledních 8 let i umělecko-řemeslné zpracování těchto materiálů. Díla vystavená v Maltéském sále Strakonického hradu jsou maturitní a ročníkové práce uměleckých kovářů a truhlářů podle jejich vlastních námětů. Jsou mezi nimi například modely dětských židlí, krbové náčiní i replika funkční renesanční pušky. Vystavené výrobky žáků ze střední školy v Oselcích jsou neprodejné, jsou součástí školní galerie a prezentovány pouze na výstavách. Městské kulturní středisko po dohodě se školou uspořádalo takovou výstavu ve Strakonicích poprvé. Po červnovém festivalu Koupák je přírodní plovárna ve Volyni bohatší o jeden strom. Darovala ho pražsko-táborská kapela Please the Trees. Václav Havelka se svou skupinou před 5 lety začal s Please the Trees projektem. První strom vysadil v New Yorku na Manhattanu. Převážně sází stromy tam, kde koncertuje. Bůh červený ve Volyni je v pořadí už 256. kouskem. Tam je totiž započítaná školka tady kolegy Míry, basisty, kterou sázel s rodinou, takže jsme to jako započítali. A vlastně ta věc jako se má tak, že prakticky do toho můžou přispívat i fanoušci, když jako chtějí. Zatímco školka byla složená z jehličnanů, na koncertech jsou to častěji listnaté stromy. Spíš to je tak, jako co se naskytne. A když to, většinou, když má někdo třeba požadavek, tak se snažíme ho splnit. Jakoby. Projekt má na Facebooku vlastní profil a na internetu je mapa s lokacemi stromů a informacemi.
chodíš mi do snů. Každou noc. Osobitým způsobem přistoupila kapela i k nabídce focení do kampaně proti diskriminaci seniorů. Namísto jednorázové akce dohodla smysluplnější spolupráci. Takže se vlastně postavil sbor amatérský z lidí, kteří se prostě přihlásili jakože do zpívání a pak jsme začali zkoušet naše písničky a vlastně s tím jezdit koncerty, pak vyšla deska a to vlastně pracujeme s nima dál. Zpívej, milásko, zpívej, nech vítr ať přinese tvůj hlas. Se sborem z Elpidy, což je Centrum pro seniory na Pankráci v Praze, už jejich spolupráce pokračuje také pátým rokem. Celá ta kampaň, o které jsem mluvil, tak byla právě to, že jako nejsou do šrotu starý lidi, ale naopak, jako, že vlastně můžou jako inspirovat a je to v tom věku, že se prostě v jakýmkoliv věku se dá dělat jako pořád, co člověk jako vlastně chce. Zlidštit a oživit veřejné prostory města, více propojit scénu s místními občany i vzájemně, zvýšit povědomí o strakonické kultuře obecně, to je cílem několika denního 0. ročníku festivalu Strakonice nejen sobě. Strakonická kulturní scéna je nesmírně silná a rozsáhlá a každý ví, že na kultuře se nedá vydělávat, kultura se musí pouze dotovat. Je to jedinečná příležitost, jak ukázat význam a sílu strakonické kultury a zažít jí. Tak já vás na festival moc rád pozvu jako pořadatel, jako účinkující. Ve obou těch rolích se setkávám dlouhodobě s dost velkýma problémama, co se financování kultury týče, takže tuhle akci chceme všechny lidi spojit a ukázat, že to prostě jenom jde. Tak mně se na tom líbí ta myšlenka vůbec, představit strakonickou kulturu napříč žánry. A pak mě na tom taky hodně baví, nebo aspoň jak to vnímám já, že to celé vzešlo ze spoda, tedy od samotných těch lidí a skupin, kteří tady ve Strakonicích něco aktivně dělají. Určitě v tom vidím novou zkušenost a šanci pro všechny lidi, co se v našem městě podílí na kultuře. Tato akce mi přijde skvělá v tom, že se ukážou lidi napříč generacema ve velmi krátkém v podstatě časovém a horizontu a je to příležitost na setkávání starých a mladých. Jelikož se často dívám, tak rád budu u zviditelnění strakonické kultury, která tu je, jen mnohdy není moc vidět. Za Ken Production bych vám chtěl říct, proč do tohle festivalu jdeme. Jdeme do toho, protože můžeme. A festival bude? Bude to nejlepší festival? Bude festival. Já chci být u toho chci být. Ve druhém díle našeho letního seriálu o důležitých archeologických objevech na území Strakonic od roku 2004 do současnosti se s archeologem Eduardem Červenkou ještě jednou vrátíme na hřbitov svatého Václava. V červenci roku 2014 byla zahájena rekonstrukce márnice, kaple, Nejsvětější Trojice a hřbitovní zdi. Nejdříve byl proveden záchranný výzkum uvnitř budovy márnice, aby nedošlo k dalšímu propadu klenby jižní části kostnice. V roce 2015 vstupujeme do opravené márnice s archeologem Eduardem Červenkou. Po odstranění podlahy jsme provedli sondáž na dvou místech.
jednak na straně západní a dále potom na straně východní. Na straně západní jsme hledali původní vstup do spodního podlaží Kosnice. Bohužel se nám nepodařilo zachytit původní podlahu toho spodního podlaží Kosnice. Na straně východní v té sondě se nám podařilo odkrýt původní východní zdivo Kosnice a náběh hlavní klenby, která vlastně klenula to spodní podlaží Kosnice. Při tom vlastním průzkumu jsme ještě prováděli fotografickou dokumentaci těch spodních prostor, dokumentaci kleneb. Kamerovým systémem se nám bohužel nepodařilo vše zdokumentovat, protože ten antropologický materiál byl navršen až po patu té klenby, takže se tam vlastně s tou kamerou nedalo moc pohybovat. Provedený průzkum v nezasypané části Kosnice přinesl kromě nálezů většího množství antropologického materiálu i informace o vnitřní struktuře Kosnice. Dobu vzniku Kosnice je tak možné datovat do přelomu renesance a baroka, tedy do období, kdy se hřbitov stal centrálním hřbitovem pro město Strakonice a prošel výraznou stavební úpravou. Novověký antropologický materiál, nalezený při výzkumu, byl umístěn zpět do objektu Kostnice a zakonzervován. Další zajímavé objevy byly odhaleny během rekonstrukce hřbitovní zdi. Při výstavbě nového opěrného pilíře při rekonstrukci hřbitovní zdi byla nalezena dvojice hrobů zhruba v těchto místech. Hroby byly orientovány stejně jako hřbitov, stejně jako kostel svatého Václava ve směru východ-západ. Jeden z hrobů byl porušen hřbitovní zdí. Díky tomu vlastně můžeme ty hroby datovat před rok 1600. To znamená, že oba hroby jsou původními hroby farního kostela svatého Václava. Vážení diváci, příště se s Eduardem Červenkou vypravíme do centra města. A pojďme ke sportu. Po 21. odstartoval ve Strakonicích běh městem, u jehož zrodu v roce 1994 stál František Kouba. Stal se připomínkou potupné okupace Československa v roce 1968. Na letošním startu se sešlo úctyhodných 186 běžců, přesto jich bylo méně než v loni. Je méně lidí asi tak o 30 než loni. Důvod pořadatele vidí v tom, že více běžců od dětí po veterány se schází v roce konání Mezinárodního dudáckého festivalu, ale i tak byli pořadatelé spokojeni. Zkrátka závody se nám opět povedly. Běh Strakonicemi měl i letos největší účast z celého jeho českého poháru. Přitom výkony závodníků neustále stoupají. To jde nahoru ty časy, i když se to nehodnotí, ale ty časy jdou nahoru. No ale co se hodně zvedá, tak to jsou náklady na závody. Za 21 let jsme utratili 2,5 milionu. Nejstarší mezi běžci byl 86-letý Dalibor Kubíček z Českých Budějovic, který trať dlouhou 3000 metrů uběhl za 32 minut. Obdivuhodné je také, že když při běhu ve Strakonicích prodělal v roce 2009 cévní mozkovou příhodu, po které měl nějaký čas znehybněnou levou ruku a nohu, svou vůlí a tréninkem se opět vrátil na běžeckou dráhu. Ono, když nic nebolí, tak se běží dobře. Dalibor Kubíček běhá rekreačně od 25 let. Dvakrát týdně po 3 kilometrech. Nejrychlejším závodníkem letošního ročníku běhu městem se stal Lukáš Pomezní z Písku, který trať dlouhou 6600 metrů zaběhl za 22 minut a 35 vteřin. Nejrychlejší ženou byla Valerie Soukupová z Českých Budějovic s časem 25 minut 28 vteřin. 21. ročník tradičně uspořádali tělovýchovná jednota ČZ ve spolupráci s 25. protiletadlovým raketovým plukem pod záštitou města a Jihočeským krajem. A to je z našeho zpravodajského bloku Strakonické televize vše. Přeji vám hezký zbytek prázdnin a školákům úspěšné vykročení do nového školního roku.